Čau lidi, tady je Matvej a já vás vítám u druhého videa za den. Dneska jsem si pro vás připravil taky takové temnější video. Bude to takové odůvodnění. V mém minulém videu, kterému jsem zapomněl napsat název, za to jsem přišel na to, že do videí mi dává hudbu, takže to je fakt super a budu vás využívat. Ale hlavně mi napište do komentářů, jestli budu slyšet. Protože zapomněl jsem tomu dát jméno, mělo se to jmenovat Charlie, to bylo, jak jsem odůvodňoval toho Charlieho. A já jsem tam jenom dal tu hudbu a zapomněl jsem tam dát jméno. Takže je tam jenom 15. dubna 2017. Prosím. Přišel jsem teda na to, že tam budu dávat hudbu, takže je to fakt super. A dneska udělám něco podobného jako s Charlie, akorát to bude Samarou. Můžeme. Samara Morgan byla vlastně normální jednoletá holka, kterou si adoptovali rodiče z ústavu pro divné. Samara Morgan se totiž nechovala úplně normálně. Pokud někdo nevíte, kde je to Samara Morgan, tak se podívejte na svůj kruh, který je o té holce, která vylezala z Sydney. To už je vyšla Samara Morgan, ale já se s váma budu rodiče byli bohatí, měli vilu a obrovský zámek, tři psy a kupovali jí různě. Když ale sama bylo pět, její otec spáchal sebevraždu s nějakých neznámých lidí. A její matka kvůli tomu skočila ze třetího patra její vily a zahrady. Samara samozřejmě zavolala policii, která Samaru opět dala do svého. Sama si v jejich 10 letech adoptovala další rodina. S tou se ale udělili pěkně divné. Jednou si Samara všimla toho, že její matka, teda matka, odplácí nějaké muže, aby Samara nebyla. A to se to hodně stalo. Samaru omráčili a dali jí do pytle. Když Samara byla v pytli, pomalu jí přinášeli lesa, kde jí poté hodili do studny a zavřeli. To si neuvědomili bylo, že Samara se ve studně dostala k utle a ve studně vyvěděla. Byla ve studně dobrý. Normálně ve studně žila. Ale jednou, jelikož se tam lila studenější a studenější voda, Samara tak zmrzla. Od té doby, jelikož ti to muži natáčeli na kamen, tak to začali prodávat. Ty si zvedli tu kamen. Tím najednou zvedli mobil, kterém se ozval vody a poté se tam ozval dva. A to se budu zvědět. Tento příběh nádherně odkazuje na svůj kruh. Samara Morgan je vlastně trend roku 1909. Tak já doufám, že vás tohle video bavilo, doufám, že jste užili, zase tam nahodím nějakou dobrou hudbičku. Ahoj!